Já vás opět zdravím. Doufám, že jste se už na naše kardio těšili. Začneme jako tradičně 15 vteřinovým výšlapem. Zapojte si klidně ruce. Můžete výš nohy, pokud chcete. Tak. Prvním cvikem bude úder vlastně pěstí nahoru. Můžeme takhle svižnější, nebo ještě svižnější, jak vám to vyhovuje. Nemusíte se dívat nahoru, držte si rovná záda, dívejte se dopředu, před sebe. Nezaklánějte se, bolely by vás záda. Rovně hezky. Pokud nevydržíte stát, sedněte si k tomu, klidně na kraji židle, rovná záda a pokračujte. Tempo si určíte sami, ať vám dobře dýchá. Tak. 15 vteřin se vychodíme. A můžeme pokračovat. Tak, můžete u toho samozřejmě i přidat ten krok, ale prvotní cvik je hlavně na ty ruce. Tak. Nicméně pokud byste chtěli, můžete u toho dál pochodovat. Nebo v sedě. Tak. Zase se 15 vteřin vychodíme. Tak. Naším druhým cvikem je zakopávání. Zakopáváme plus minus do pravého úhle, ale zvedneme nohu z podlahy. Tak. Rytmus si určíte sami. Držte rovná záda, dívejte se před sebe. Nemusíte si sahat až na zadek tou nohou, to určitě ne. Pokud by se vám držela špatně stabilita, opřete se o něco, o židli, o zeď. A vychodíme. A pokračujeme. Můžete přidat ruce, jak vám to vyhovuje, mě to moc nevyhovuje. Případně se opřete. Můžete i svižněji. Ale pořád držte dobře záda. Dýchejte hezky. Tak. No a vychodíme. To je pro dnešek všechno. Budu se těšit příště. Zdravím vás opět u posilovací části videa, ve které se dnes opět, tak jako minulý týden v pondělí, zaměříme na záda, ramena a břicho. Dnes budeme potřebovat židli a takto srolovaný ručník nebo popřípadě nějakou dřevěnou tyč, pokud máte doma. V prvním cvičení si zaměříme na záda. Ručník ještě odložíme, sedneme si na židli rovně. Ukážu to znovu. Ruce předpažíme dlaněmi dolů a s výdechem budeme ruce krčit, otáčet dlaně nahoru a mírně zapažovat lokty. Tak, tento cvik zopakujeme 10krát, takže se nachystáme a můžeme jít na to. 1,
2, 3, 4, opět ramena tlačíme dolů, 5, 6, záda rovná, 7, 8, 9 a poslední, 10. Výborně, uvolníme. Na další cvičení, které bude na posílení ramen, si vezmeme do rukou ten srolovaný ručník, po případě tyč. Chytíme ručník na šířku úchopu zhruba na šířku našich ramen, o kousek víc spíše. Předpažíme a s výdechem budeme ruce zvedat nad hlavu a s nádechem vracet zpátky před sebe. Opět 10krát jdeme na to. 1, ramena tlačíme dolů, rovná záda. 2, 3, 4, 5, jsme v půlce. 6, 7, 8, ještě 2, 9 a poslední 10. Výborně, uvolníme. Tak. A poslední cvičení bude na břicho. Opět si sedneme na okraj židle, chytneme se rukama bočních hran, tak abychom se mohli mírně zaklonit. Záda rovná, ramena dolů, nepropadáme se. Nohy dáme před sebe, spojené kolena k sobě. A s výdechem budeme zvedat jednu nohu, co nejvýše nám to půjde, stahujeme břicho. Opět povolíme. Zopakujeme 10krát, v průběhu se nám nohy budou střídat. Tak, jdeme na to. 1, 2, 3, 4, 5, držíme rovná záda, 6, 7, 8, 9 a poslední 10. Tak, uvolníme. Pro dnešní den to bylo opět všechno. Budu se těšit příště z další části. Dobrý den, jmenuji se Tomáš a vítám vás u druhého videa zaměřeného na panační cviky. Dneska budeme potřebovat židli a stoličku. Tak jako první cvik budeme přecouvat jednu nohu přes druhou, kdy se takhle postavíme, nohy dáme k sobě a začneme třeba s pravou nohou, budeme pomalu přecouvat před sebe a kdo zvládne, tak může pomalu posunout a dát pravou nohu před levou. Zpátky. To samé uděláme s levou. Pomalu posouváme. Můžeme dát zase levou před pravou. Tak uděláme aspoň 3krát na každou nohu. Snažíme se držet rovné tělo. Vepředu trošku vydržíme. Zpátky. Důležitá je také opěra židle. Tak a naposledy. Na levou. Tak, druhý cvik bude zanožování kyčle, kdy se postavíme k židli, pevně se chytíme a pravou nohu zanožíme za sebe.
Budeme střídat obě nohy, kdy dáme 5 opakování na každou nohu. Zase držíme rovný postoj a nepředkláníme se před sebe. 1, 2, vzadu můžeme trošku vydržet, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, po posledním cviku budeme potřebovat stoličku, položíme si ji před sebe, chytneme se pořádně židle nebo nějaké opěry a můžeme začít třeba s pravou nohou, kterou položíme na stoličku, chvíli vydržíme, dáme dolů. To samé uděláme s levou nohou. Zase položíme na chvíli, dáme dolů. Můžeme zase udělat 5 opakování na každou nohu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, to je pro dnešek všechno a budu se na vás těšit u dalšího videa. Dobrý den, vítám vás u druhého videa Flexibility. Dnes budete potřebovat pouze podložku nebo něco pohodlného, na co si můžete sednout a budeme cvičení provádět v tureckém sedu. Pokud by vám tato pozice byla nepohodlná, můžete cvičit na židli, tak jako v minulém cvičení Flexibility. V tureckém sedu sedíme na rovnaní, dáváme si na to pozor celou dobu a u cviku pravidelně dýcháme. Jako první cvik zvedneme pravou paži a nakláníme se na levou stranu. Levá paže se opře o zem a protahujeme celou pravou stranu. Cvik prodýcháme a snažíme se natáhnout co nejvíc do dálky. Vrátíme se zpátky do středu a cvik opakujeme i na druhou stranu. Uděláme si ještě 2 opakování. Do středu a opět na druhou stranu. Nezapomínáme pravidelně dýchat a ve středu se soustředíme na narovnaná záda. U posledního opakování můžeme cvik chvíli prodloužit. Opět i na této straně zůstaneme o trochu déle. Vrátíme se zpátky do středu a nyní si položíme levou ruku na pravé koleno a pravou rukou položíme prsty na podložku a otáčíme záda, otáčíme se vlastně v trupu, snažíme se otočit co nejvíc dozadu. Pravidelně dýcháme a cítíme, jak se nám protahují svaly v okolí páteře. Tak, měníme strany, na každé straně můžeme vydržet přibližně 10 sekund. I u těchto cviků si dáváme pozor na narovnaná záda a držíme ramena dole. Jako poslední cvik si položíme ruce na naše kolena a nadechneme, zhluboka se nadechneme a protlačíme hrudník co nejvíc dopředu.
A s výdechem zase protlačíme záda co nejvíc do zhrbení. Tento cvik opakujeme 10krát. Nezapomínáme pravidelně dýchat. S výdechem jdeme do zhrbení a s nádechem protlačíme hrudník dopředu. Tak to by bylo pro dnešek vše a těším se na vás u dalšího videa Flexibility. Vítejte u dobrovolné relaxace. Jmenuji se Zuzana a budu vás provázet. Ulehněte či si sedněte tak, aby to bylo pro vás co nejvíce pohodlné. Zvolte polohu, která vám vyhovuje. Zavřete oči a 3krát se zhluboka nadechněte a vydechněte. Vnímejte a naslouchejte svým myšlenkám. Pokuste se sklidnit svoji mysl. Nechte své myšlenky odejít. Nemusíte je potlačovat. Stačí je nechat být, nerozvíjet a nezahánět je. Sami od sebe odejdou. Vaše mysl je klidná a čistá. Začněte vnímat své tělo. Protáhněte se. Protáhněte celé své tělo. Vnímejte ho. Projděte si ho ve své mysli. Vnímejte si každé vaše napětí ve vašem těle. Kdekoliv ucítíte tlak či napětí, dejte tomu volný průběh. Představte si, jak veškeré napětí pomalu ustupuje. Vnímejte svá chodidla, nohy, celé nohy a postupně stehna, pánev, jíždě, břicho, váš hrudník, záda, prsty na rukou, ruce, paže, váš krásný krk, čelist, tváře i vaše tělo. Vaše mysl je jasná, uvolněná. Dýchejte pomalu, klidně, uvolněně. Vnímejte, jak při nádechu vniká do vašeho těla vzduch, do vašich plic a břicha. Při výdechu si uvědomujte, jak z vašeho břicha a plic vzduch zase odchází. Nyní si ve své mysli představte svoji vysněnou mořskou pláž. Představte si ten pocit, když na vás dopadají teplé sluneční paprsky. Představte si ten pocit horkého tepla. Představte si, jak se kolem vás tetelí lehký letní větřík.
prosycený mořskou vůní. Slyšíte mořský příboj, jak pravidelně naráží do pláže. Představte si, že se nacházíte na překrásné pláži. Nemusíte nikam pospíchat, nemusíte nic dělat, jen být. Jste na pláži. Porozhlédněte se, jak vaše vysněná pláž vypadá, co se kolem nachází. Vnímejte, jaké zvuky k vám doléhají. Přemýšlejte také o vůních, jaké cítíte. Kochejte se okolní krásou. Dívejte se a vnímejte ji. Na chvíli se trvejte na tomto krásném místě. Nyní si představte, že můžete na vaší pláži dělat, co chcete. Můžete se koupat ve vlnách oceánu nebo se slunit a odpočívat. To nechám na vás a na vaší volbě. Máte čas se do svých představ ponořit a odpočívat. V tomto okamžiku se opět rozhlédněte po své vysněné pláži. Dívejte se kolem sebe a vnímejte každý detail té krásy. Obrazy, které vidíte, zvuky, jež slyšíte, i to, jaké vůně cítíte. Můžete si je zapamatovat pro vaše potěšení. Nyní přichází čas se pomalu rozloučit. Naposledy se podívejte kolem sebe a vnímejte tu krásu. Pozvolna se rozlučte se svojí vysněnou pláží, mohutným oceánem a sluncem. Klidně a volně opouštějte své představy s vědomím,
že se můžete vrátit zpět. Vracíme se pomalu zpět. Začněte se soustředit na svůj klidný dech. Vnímejte, jak při nádechu do vás vchází vzduch. Při výdechu opět odchází. Uvědomte si svoje tělo, svá chodidla, nohy, stehna, pánev, jíždě, vaše břicho, hrudník, záda, prsty na rukou, jemně jimi zahýbejte. Ruce, paže, krk, čelist, tváře a vaše čelo. Pomalu se protáhněte. Zaměřte se na zvuky okolí, stejně tak i na vůně, které k vám přicházejí. Zhluboka se nadechněte a následně vydechněte. Pořádně a dlouze si zívněte. Protáhněte se a pomalu otevřete své oči. Nyní jste bdělí, cítíte se svěží a odpočatí. Naše relaxace je u konce. Krásný den.